OK, lidi, doufám, že všechno jde v pořádku. Tady to byl jen tak stream, nevím pro. Jsem si řekl, že udělám stream, takže tady máme Trevora a... Pardon, teda sorry za komplikace, co nastanou. Jsem to teďka rychle zapnul. Stream. Tak si dáme, myslím, má Trevor něco? Tak pojedu zas tady. Jedem Trevora. Ona od Jakub50cz. Sice nemá moc odběratelů, ale na to, jak má odběratel, má dobrý stream. Až topový. A dneska počítám stream 3/4 hodiny maximálně. Dneska totiž nemám čas, protože zítra se jde do školy. A škola asi nikoho nebaví, asi doufám, že nikoho nebaví. Tak, jedeme k té misi. Trevor a jeho Gucci auto. Gucci, ty vole. Se to budu muset dát hlasitěji zvuky ze... Čekajte. Tak. Teď myslím bude cutscena, tak si to sesílím. Let's head outside and talk terms. La. Quite in. Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I've proved that my organization is a reliable supplier. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn axe. I'm afraid you want to go down a different path. We want to explore other opportunities. Shut the fuck up! Our boss, Mr. Cheng's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. So I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me, you're sorry. Who are you working with? Who? I'm not at liberty to say. Oh, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. Cause those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys, and fuck them! Okay, tak teď jsme viděli cutscenu, kde Trevor zmlátil pana Čenka. Pro kterého jsme minulou misi něco dělali. Jak to bylo v minulém livestreamu. Jak zdravím všechny nové příchozí, taky
ty, co se dívali ze záznamu. Nezapomeňte dát like, subscribe, komentujte, lajkujte, sdílejte, však to znáte. A nevím, jestli tento týden budou live streamy, to vám neřeknu. Vždycky tak kolem 8 maximálně hodinu. Ale nevím, jestli budou vždycky, každý den. Možná co druhý, nevím ještě. A? O'Neill, vole. Jedem. Teda, vole, není to trošku zprsté? Kde to vlastně vůbec jedem? Asi na... Jo. Už vím, co jdem dělat. Pak... Dneska na tomto live... Ty vole, já se vážně budu muset naučit řídit. A nebo věnovat se GTAčku a nekecat. Dneska bude hodně... Velká střelba. Dneska totiž... Nevím, jestli je to zrovna tady ta mise. Nejsem si jistý, ale možná jo. Jo, to božda bude. Jdem, Trevore, pojď. Jsi tady? Tak. Jo, to je ona. Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. Oh, how many brother? Okay, tak na to se vezmu snajpku. You inbred freaks. I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse. Mrt, jedna. Dva. Double kill, nice, ty vole. Tu je. Další. Pabrt, je tam. Sice na několikátou ranu, ale je down. A on kde, to je poslední. OK, na tohle si vezmu tady to. Pojď, Trevore, musíme to prorašovat. Někoho jsme odstřelili. Dal. Nice. Kámo. Si jdem pro ten waypoint. Nice. Get your own fucking business. Merger, you prick!
Přebijem. Hlavně chillujte. Buřte, vy tu budete trávu, jo? Komu? Co je tady? Nice, lékárnička. Mám plné životy. To jsme dali jak tak tak. To jsme dali jak těsně. OK. Si přebiju. A jdem tam. No jo. Tak tohle, to se mi líbí. Tohle to je jedna z těch zábavných mis. Postřelíte dům. Co jsem to teď řekl do prdele? Postřelíte lidi v domě, protože vaří trávu. A to se vám co? To se vám nelíbí. No tak postřelíte lidi. Mezitím vezmete benzín, celé to tu polijete. Tady už mi nesmí nic zůstat. No jo, koberec musí taky něco. No, už jdu ven. Tak, jdem ven. A teďka, každý už ví asi, co bude. Tak. A nechám, ať se toto vyčerpá. Tak. OK, teď radši půjdám o trošku dál. Trošinku jenom. Víte, co se dělá. Počkej. Mám to správno? Ano, už to jede. Trošku to bude hořet. Jenom trošku. No jo, nemáte. Takový moment je vždycky nejlepší. Já to nebyl prostě. Trevor celý od krve. A jdeme. Tebe dá spíše, jedeme. Jeď pryč od... A jdeme. Je, tak to byl O'Neill, jo? Tak on dělá trávu, jo? Heizlik. A? Autosave? OK. Mission pass it. Crystal. Dali jsme to jenom na 43%. 10 hlav se mohl dát. OK. Teďka půjdeme tady k tomu tečku. Jako ty, jako Trevor. Jedem. Dneska ten čas strašně rychle ubíhá, protože zítra je škola. Jinak komu ubíhá, zdravím všechny nové příchozí, komu, ty vole, komu ubíhá čas dneska, tak napište do chatu jedničku. Komu ne dvojku. Jeden, Trevore. Ano, teď tam byl stream. Co? Já jsem se teď nedíval, já jsem se díval na stream. Co se do prdele stalo? Teď se podívám na stream. Co? Já jsem akorát naboural do toho. OK. Kolik mě to sebralo? Jestli mě to sebralo 5000, tak ty vole. 5000, no já mám 161. Jo, já jsem říkal, že budem tunit, co? Tak lidi, chcete další misi, nebo potuníme si od Trevora auto?
Mně to je totiž jedno. Ten vor má totiž moc moc peněz. Moc 161 tisíc. A tak bychom si mohli potunit to jeho autičko. Jedem. Jako vážně? Počkej. What the fuck? Tak do prdele, já si tu přijíždím kabel. Tu kabel. Pojď Trevore. Nechcem další misi, jo? OK, tak po této misi. Trying. Come on over here, all right? I ain't gonna hit you. I've been trying. I know. I thought you said you weren't gonna hit me. I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley. There's two Michael Townleys living in LS. One is 83 and the other one is at kindergarten. I asked the teacher to put him on the phone just to be safe, but she threatened to call the cops. I ain't no molester, Trevor. Shut up before I molest you, all right? Now, is there anything else? I look through the phone directory. I did find a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids. What's his wife's name? Amanda. Amanda? Yeah. You're a genius, you moron. Come on, come here. Woo! Don't you ever not tell me things I want to know! Sorry, Trevor. Run, you little bastard! Get out here! We're going to Los Santos. Are we? Not you, me and Wade. What about me? You're CEO of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money. And tidy my shit up. Let's go, wait, come on. I'm driving. You can jerk me off if I get bored. I'm joking. You can suck me off. We gonna stop for ice cream? So we're headed to Los Santos then? Soon. I gotta make a stop. Oh, what's your stop? Ice cream? Just reminds me of the time I went to a gathering. Jako, vážně? Ty vole, auto. My totiž potřebujeme autíčko. No co je, ty vole, vypadni. Ale do toho, aspoň se umíješ, když ti začalo zrovna pršet. Co? Tu to udělá? Jedem, sedem na ní. Jedem. Nevím, jak to vy slyšíte. Jo. Tady aspoň slyšíte líp, jak se baví. O trošku. Jestli si myslím, co jdeme dělat, tak budeme udělat. Tak dneska tento livestream bude hodně výbušný. Jestli to ale se jdeme dělat, to co si myslím. Nechejte se překvapit. Ale jak je bouřka, tak mi ovladač začne vibrovat. Jedem. Jedem. Smyk, nesmyk, jedem. Wow. Tu kam byl? A? Jsme tady.
Doufám, že všechno jde v poho. Doufám, že se to neseká. Teď se mi něco stalo s internetem. Je, mám sticky bomby. OK. Tohle to jako, že se nestalo. Jo. Co si za brokovnici umělám? Je tady se to přepíná. Mě zajímá, jestli to jde udělat, abych to udělal potichu. Co si vzít zbraň? Je tady si, žmatku. Pojď. Tak. Jdeme dál. OK, ty tak. Já jsem ti tu, já jsem... Mohli jste být v klidu. Ne, ne, vy ne. Vy musíte jít po mně, protože já jsem Trevor Phillips. Víte, od té značky Philips. OK. Tak teď se rychle vrátím do autíčka. A bude menší bombičky. Autíčka, bombičky. Kde tady? Nikdo. Já si třeba vezmu tady to auto. Třeba. Pojede to vůbec? Ahoj. No jo, dneska vybušní díl. Aha, já jsem se až teď měl vrátit. No a on parkuje, kde je vole. Jo, aha, ty vole, já parkuju, tak... Tak tajně, ty vole. OK,
jedem do Los Santos. Dám zase pohled první osoby. Ano, baráje. Tak mi se mi řídí lépe. Jedem. A auto by také mohlo jít trochu rychleji. Jedem. Jedeme do Los Santos za Michaelem, naším starým kamarádem. Jedem. Wow. Co je, vole? Máme jedno očko. Vejde, drž hubu a je, buď rád, že jedeš. Něčem. Ještě jednu míli a 70, možná 60 něco. Pojedeme do Los Santos. A stanovíme se kamarády Michaela a Franklina, jestli... Lidi, mám udělat jeden livestream a kde se budou tu nikdy jenom auta? Nebo to mám dneska udělat? Já to nebyl, jednoduše řečeno. Jo. Tam jenom spí člověk. Proč musíme mít takové zrazle? Hej, stůj! You motherfucker, jo? Tak si tady... Čekej. No vypadni. Mě nebudeš nadávat. Jaj, sedni. Adam. To je úplně nic jiného. Tam to je. O mnohemkrát rychlejší. Je turbo. Tak to bude v čilu. Tak to tam budem za chvíli. Jedem. No jo, u nás, kde jsme bydleli, tak tam nikdo neměl takové vytuněné auto. No jo, prostě vidlákov. No. Jdeš do mě? Já mám ještě jedno světlo, a ty ne. Tohle z toho... Tak to bude nejlepší pohled. Tady to, jestli vím. Nejlepší pohled na Los Santos. Nebo lidi, Los Angeles. Jo. Neříkám, že to auto je pomalé. Sám tím by už bychom tu ani nedojeli. Hele, jsme tady. OK. Tak. Tohle je fakt pěkný pohled. Guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck! Ten králík tam. Telefon. Jestli
Jestli jsem to správně pochopil, tak Michael se považoval za mrtvého 10 let. Říkal, že je mrtvý nebo něco takového. Wow, to jsem nechtěl. Jedem. To už asi to. Hele, teď je řez. Wow. Aspoň uvidíme na náš motor. Wow. V Los Santos budeme za chvíli. Lidi můžete napsat do komentářů, jaký člověk, nebo jaký ten charakter v této hře se vám nejvíc líbí. To by mě zajímalo. Buď Michael, Franklin, anebo tady Trevor. No a už jde on to. Tak stoj. Máme nové auto. Proč tu lidi vždycky baby? To mi řekněte. Dělej vejde. Má to doufám turbo, ne? To nemá turbo. Ale je to korasky rychle. To se vůbec nedá řídit, jak je to rychle. Možná to bude mít turbo. A jak se omlouvám za každé lagy, co budou nebo byly na streamu. Tyhle, já už jsem to auto rozbil. Jedem. Trevore, musíme tam být. Wow. Fuck. Netrub na mě, tak ti zatroubím. Jedem. Lidi, napište do komentářů, jestli chcete online, anebo single. Jako takhle se to myslím, jestli po singlu chcete online, GTA, anebo novou hru. Naše autíčko, naše Gucci auto. OK, tak jestli se nemýlím, tak tohle to je od, tady byl od Vejda Baracha. Trevor se s tím nesere. Drink, I'm not gonna ask you again. Oh, wait, I ain't got no booze. Then you go out and fucking get me something. You go too. OK, tak teď nám to ukazuje, že tady to je od Floydův apartment a tady budeme bydlet v Los Santos. Jo, naše Gucci auto. Mission passed. Jo. Takže, jo, teďka to bude úplně včul. Už si můžem přepnout na z Trevora na Michaela, z Michaela, no, že si můžeme přepínat ty charaktery. Tak já bych si nejdřív auto potunil, potom bych to, nebo se kouknu to. OK, tak já přepnu na Franklina. A zajímá mě, jestli už mají peníze nebo ne.
No jo, Franklin ani není moc daleko. Doufám, že jsem neřekl Trevor, že jsem neřekl Franklin. OK, peníze stále nemají. To je nějak divné. OK. A Lester volá. So I'm transferring your cut of the jewel store job. Good work. All right, cool, man. Good working with you. Počkej. OK. Tak nám přibyly peníze. A počkej, já jsem to počkej. To kde mám barak vůbec? Jo, furt ho mám tady. Tady ho mám furt. Musíme to co nejvíc zazumovat. Tak, tady máme safe house. Máme 243 tisíc. Takže pojedeme. Víte co? Tady máme 243 tisíc. Přepneme si to na Michaela, kolik on tam má. Protože tohle to je hodně, ale vážně hodně peněz. To jako vážně ne, že ne. No jo, Michael je doma. Klasika. Zase jde chlasta, ty vole. Zase jde chlasta. Michael, ty vole, máš toho chlastu nějak málo, ne? Ty vole, jdeš bolit cigarety, nebo co? A Amanda mu ukradl chlast. Aha, tak ona mu to schovala. Nebudeš prostě chlostat, Michael. Is that what they're calling it now? You and your fucking yoga. Did someone say yoga? Oh, hello, Fabian, darling. Namaste. Namaste. Vimaste. Namaste. Namaste. Nah, go fuck yourself. My fuck yourself. You got to work on your anger, brother. It's killing you. Yeah, tell me about it. Ah. No, dělej, Michael. Hele, Jimmy. No, dívej se, co tu mám. Jak má zabugovanou tu mikinu. To má dobře zabugované. Trevor? Trevor, co to děláš do prdela? Co bys tu nečekal? OK, tak to je další cena dlouhá. Tak si to užijte. Bit of an awkward situation. You're telling me, bro. Yeah. One of those fake your own deaths to your best buddy, and then run off with the dough, and then live in a big mansion. Awkward situations. It's one way of looking at it. Yeah, do you have any other ways of looking at it? Because I am all out. But it was a long time ago, man. I've been in witness protection. I still am. I'm sorry. Where are my manners, right? Amanda, it is good to see you. Oh, I missed you. You used to be fatter. Nice new tits, by the way. Jimmy, you used to be thinner, but can't blame you. Who are you? Namaste. I'm Fabian. Okay. Takže čau, Machře. Streamu 41 minut, nemohl jsem ti dřív napsat, nechtěl jsem ti psát, myslel jsem, že máš něco na práci. Where's your sister, Jim? I'm
A může si vybrat, za koho budeme tunit auta. She's auditioning for Fame or Shame. Fame or Shame? The fuck are you talking about? You know, it's that talent slash skills show. She loves it, you guys know that. What's her talent? Dancing. Oh, Christ, she's a horrible dancer. Michael. She might disagree with you on that. Jesus Christ, what, now? Now? Where? The Maze Bank Arena. Oh, little Tracy being humiliated. Let's go, we go get her. We? Yeah, we. What, are you gonna stand here and argue while your daughter becomes a national laughingstock? No dělejme. Ty vole, ať už skončí ta scéna do prdele. Go to... Hej, já nechci dělat misi. Já chci tunit. Jak s Michaelem máme 701 tisíc. Ano, opravdu 701 tisíc. To je vážně neskutečné. Doufám, že všechno jede, mi krok. Jo, měl by jet. Jinak cutscény, do toho vám kecat nebudu, jak budou cutscény. Tady to auto si nevytuníme, vytuníme si jinačí. Můžeš jít tak Jedem. Jinak ještě jednou... Já to nebyl. Ještě jednou Jo, už vím, co tady to bude na misi. Taková zabavna. Bude se to jedat o Tracy. Jedem. Ne, tam ne. Tady je. OK, takže jsem tu zase zbyl sám. Nikoho nemám v chatu, nemám totiž kamarády. Nemám kamarády, mám kamarády, ale nemám kamarády, co mají čas na stream. Jedem. Jo, tu ne. Tady. Michael, běžně asi 701 tisíc dolarů. Jsou to dolary? Jo, 701 552 dolarů v kapse. Běžně. Kamo ty vole s tím taxíkem odjít do prdele? Jedem. Hej, nějak Michael ti to do toho kopce netáhne. Tak on se tak parkuje jenom Michael. Where the fuck are they? Hello, sir. May I please have your name? Where the fuck is Tracy Townley, huh? Tracy fucking DeSanta. Fuck, screw that. Where the fuck's Laszlo? It doesn't matter. Please be quiet. They're auditioning right now. Pupils must have reached their limit. Just go ahead and have been. All right. Yeah. That was really... All right. It's the auditions, Fame or Shame, season 14, right here in Vinewood, San Andreas. Coming up next, it's Tracy DeSanta. Judges, Tracy DeSanta. Yes. Hi. All right. Tracy's a dancer, but she also likes acting, modeling, and working with children. That's Tracy, co tam do prdela děláš? Tracy, můžeš mi do prdele říct, co tam děláš? Je tam jeho, její tata a Trevor. Ty vole. No dělej, Tracy.
All right, it's fame or shame for Tracy DeSanta. Music. A Tracy jde tančit. Asi víte, že i matka byla, jak to jednoduše říct, děvka? Byla totiž ve strip clubu. Takže asi užijte, po kom to má. Být tím moderátorem, tak bych to nedělal. Ajaj. Trevor je jednoduše. OK, nevím, proč jsme se přepli na Trevora. Dej. A co nejrychleji. Jo, aha. Pak to Trevor řeknu. Jedeme. Bereme kamion. Jedem. Wow. Pozor. Jede Trevor. Je, ty vole. Ne, to jsem nechtěl. Ten kamion za ním. Wow. Všechno zničím. Kam by toho, tak bych strašně rychle ujel. No, spektrované je to tu. To tu tak mají. Jedem. Ajaj. Tohle z toho Šanek neměl dělat. Já totiž přes to moc nevidím. Přes ten návěs moc nevidím. A doleva. Wow. Jedeme. Ting. Můžeš unhol, prosím? Dík. Jedem. Tohle je jako kdyby se nestalo. Jedem. Nevím, která kamera je lepší. Asi tady ta. Ne, já vám nechám tady to. Wow. Tolik aut, jaké by jsem si vybral a vytunil. No jo, těch tu je. Je, konečně jsme bez toho. Kámo, ty vážně zemřeš. A velmi, velmi brzo. Když řídí Trevor, tak to už je něco. To neměl dělat. Jdem. Tohle ten týpek vážně neměl dělat, protože tam, jestli se nemýlím, a to se nemýlím. Je konec. Já jsem ho chtěl přejet. OK. Cutscena. Celebrity trying to entertain America, okay? I got a lot of stuff going on right now, dude, besides you trying to kill me. Now I got multiple sexual harassment lawsuits, plus I'm an addict, all right? And I've relapsed. I can't stop jacking, dude. I jack it in traffic. What's your talent, huh? I mean,
aside from love and sex. Dude, haven't you seen my show? It's not live, it's not funny. I'm a genius, I got no fucking talent. You really ain't being humble, T. You proved your point. This is your daughter. You should be wanting to rip the fucking ponytail off the back of this guy's head. And you! Hands off. No, Trevor, hey. Trevor, vyfoť si to. I mean, I need music, or... You trying to fucking annoy me, huh? I'll dance. Good. jak má strapní te... Jak Trevor strapní... Rychle člověka. Change my mind. I got it all on my camera, you fucking pussy. The world's gonna see your shit. Ty vole. Kamo. Tam normálně odešel bez trenek. Teda s trenkama. Kamo. No, Trevor jede v kamionu. Neřeší to. Dave, we need to talk. I was about to tell you the same thing. Okay. Meet me at Galileo Observatory as soon as you can get there. Okay. Okay, tak teďka se poprvé setkal po 10 letech. Tady Michael a Trevor, což je neskutečný. Spíše je to skutečný, všichni jsme už o tom věděli. Tak, rychle si ty zprávy přečtem. A... Lidi, mám vyzvonit ty auta nebo ne? Víte co, já si vezmu tady to. Dám si navigačku na... Kde? Jo, tu to je. Na Los Santos Customs. Já si vezmu auto. Hele, elektromobil. Mám... Tady to je taky elektromobil. Tady to vedle. A lepší dokonce. Chci kablet, Vamos de car, amigo. Oh my god. Já jsem z těch chvíli nebyl jistý. Tak já bych potunil auto jedno. Ale jezdí kurevsky rychle. Jedno auto bych potunil. A potom bych to ukončil. Protože budu streamovat zase hodinku. To bude stačit. Mě zajímá, kolik dáme za tu opravu. To než nedojedem, to bude celé rozbité. Slyšíte to ten motor? Já totiž ne. Víte co, já zkouknu na... Tady. A tady. Na utíčku nějaké. Třeba ty dvacina? Zentorno? Ale na to nemáme peníze. To kašlem teď. Jo, ammunition. Něco mi pošlete teď, když jsem si vyprazňoval ty zprávy. Jedem. Rychlosti světla. Protože nejdeme slyšet. Ty brzdy by to chtěl ohodně, ale vážně ohodně lepší. Proč tady to má rychleji z 0 na 100? Co to do... Proč... Můžete mi říct, proč tam dole to má... Proč tady dole, ještě tady nejde vidět, já vám to zapnu na kameře, tady na mobile. Proč tady dole, ano tady to, je nacouvání kamera, kamera ne jako světlko, můžete mi to prosím vás říct. Hmm,
Nějaké auto si musíme vytunit. Ale jaké? To elektrické ne, to je na hovno. Ukrádne mu ho? No co už. To vědí, on se ho ani nezamknul. I když to auto je pěkně na hovno. Musíme zastavit nějaké lepší. Tak, no vidíš, hned jako první. Je to... Ty vole, co děláš, do prda? No baba, co byste chtěla? Neříkám, že ženské neumí řídit, ale ty vole, GTAčku, no. Jo, tak tady tohle to je sport, no tak řeknu rovinu. OK. To se nechová na potom, brzdy. A nejvíc co může. To se mi líbí víc. Motor a nejvíc co může. Přece máme jenom už. Jenom už? Jo. Co to je? Jo, výfuk asi. Jo. Jo, duální. Ale tady to je tak pěkné. Ne. Ne. Možná. Ne, to tam nemůžem dát. Standardní. Ne. Dáme se tam jednoduše. Tady to se tam dáme. Světla. No ne, počkej. Xenony, no. Neony. Neony. To podsvícení to vypadá tak libově. To uděláme potom. No, černo, žlutá. Ok. Zajímá mě, jak by to bylo. No tak to určitě, ale vážně. Určitě nechci. Zkusím matnout. Matná nevypadá to zase tak špatně. Ale ne. Zkusím najít modrou, jestli by to hodilo. Se. Jo, tady. Dnes to mi říká, že je to. Ta bílá, ta modrá se tam od nevyhodí. Ta ultra blue, to je jako co? Ale ne, to si nechám jde na jináč auto. Dáme si tam zavodní žlutou. Perleť, tam. Musí to být metalika. OK, tak tam dáme metaliku. Žlutou. Jedem až ho. Ano, tady je ta Race Red. Co to do prdele říkám? Race Yellow. Do toho dáme perleť. Tam je taková. Zkusíme tam dát tu. Tu modrou. A ta vodní. Tu ultra. To ultra tam nevypadá špatně. Aspoň mě se tam líbí. Tady to tam, prostě musíme tam mít takové chujovinky. No. I když, no co, už máme peníze. Na nej nic to můžem. Převodovka. 13 000 jsem dal za převodovku. No jo, to bylo tam musí být. Kola. Musíme tam dát sportovní prostě. Už trmuju hodinu. To jsem říkal, bude hodina konec. Tady to?
Ne, já na ní nemám level. Rip. Tak. Jaké pak? Myslel bych strašně tady ty. Nebo tady ty, jak, nevím, jaké jsem říkal teď. Tam jsou tady ty. Můžem, tam tady ty. Tire smoke, dáme si tam yellow. Necháme si tak. Jaké to dáme, červené? A nebo dáme modrou. Baby blue. Já tam zkusím dát tu červenou. Ta červená se mi tam líbila. Asi tady tu gamet. Teres smoke, yellow to tam máme. Ne, oranžový ne. Skla, zatmavit. OK, tak teď lights, neon color. A dáme tam asi tu žlutou. Okay. Jo, já jsem zapomněl na armor, ty vole. OK, tak se tam vrátíme. No jo. Tohle to je úplně nic jiného. Ty vole, já než tam dojedu, tak se s tím omaj vymlátím několikrát. Armor, tady, box. Brzdy, jo, to už by měl mít. OK. Tak ještě nic. Teď. Jo. Tak, dám si waypoint domů. A ukončím stream. Byl takový kratší, no, kratší moc ne, hodinka. Teď tak akorát. Tady jsi? Ticho. Ty vole, Tracy. Nikoho nezajímáš? Tam ten chlapek tě málem víš co? Nebudu před tady mýma divákama tak prostý. I když to slovíčko občas udajete. A jinak to auto se mi strašně, ale vážně. Co jsem to... Už jsem myslel... Ty vole, já jsem ho vážně rozbil. Jako mě se... to kafe. Jako mě se líbí. Nevím jak vám, ale mě vole. OK, já už to radši zaparkuju. To ne. Zajímám. Ty vole. Hey, Big Daddy's home, as if anyone gives a shit. Opatrně hlavně. Jako... Lidi, vážně? Vážně tady mám ještě to policejní auto? Já radši do něho nastupovat nebudu. Víte co, já příště zkusíme vytvořit to policejní, jestli to půjde vůbec. Michaele, budeš to muset ukončit, jo. Prostě zítra je škola a ty to... Ty, jako, ty nejdeš do školy, ale já jo. OK, tak lidi, já to ukládám. Já se s vámi tady loučím. Ještě, vidíte, tady, ano, že to uložím. OK. Tak, já se s vámi loučím a u dalšího live streamu, což doufám, že bude buď zítra, nebo tak někdy, se já loučím a zatím čau.